Hej, dobře to udělal. Dej mu. Chápeme všichni? A tou druhou pravou dáte si to takhle, jo, mezi prsty, ten končí. Jo? A vlastně tahá ten tu na přední mašlanku. Všem až a pravou takhle k tváři, nebo k obli. No, míříte. A chviličku zkusíte zaměřit na to cíl a pak jenom... Ti, co jsou slabší s ušima, tak dopředu připomenu, vždycky, jak uvidíte, že se už to chystá ten výstřel, tak si lehce přicpěte uši u těch malých určitě. Náboj, který tam někde dopadl. Samozřejmě tohle je čistě jenom... Zbraně má. Takže poslední, asi největší rána. Vlastně porazil se svým vojskem téměř všechno vojsko a aby získal ten hrad, zůstal jediný obránce, jeho dcera. A protože svou dceru vedl k tomu, aby byť to byla holka, by to byl zdatný šermíř, tak vlastně dochází k tomu souboji mezi tím dobyvatelem a tou princeznou. Už mi moc neschází a bude to všechno moje, všechno. I tamten zámeček, okolnosti, všechno. Kde jsi, princezno? Bojíš se snad? Někoho hledáš? Ano, tebe. Ty se mi snad vysmíváš. Zdáš se a dostanu to? Jedině po souboji. Po souboji. Dobrá, tedy. Za témen.